Zůstaň. Zůstaň, Kajro, zůstaň, zůstaň. To může být za prýmu, jako jiný reportér. Kajričku, nechaj, nesmí, nesmí. Tu židlu mě trošku posun. Tak, nechaj. Ne, tu ne právě, tu. Kajrošek, dvaj sám. Oni jdou kam? Pojď sem. Počkej, to lehta. Kajro, pojď sem. Máš to na křivo, tak. Máš to na křivo. Usmívaj se, Kajro, Kajro, usmívaj se. Tak, sedni si. Sedni, Kajro. Sedni si. Tak si jednou tak půjdu. Můžeš jít a teď? Ne, ne jednu. Ej, kurva, se zvládě, ano, dá se nevědět. Jo! Až bučkaj, bučkaj. Až bučkaj, musí podívat. Ty piješ, ty piješ. Až bučkaj. No jo, ale kdo je by to žrali, tak prohrál. Všechno je také účel. Já jsem myslel, že co mám v sobě a co já. Já jsem myslel, že jsem vyhrál teďka. No jo, no. Počkej, ona záleží, kdo to hraje. Ne, ty piješ. Já si víc piješ, ale si nevím. Ale jakože ty prolejí. Ne, já to prolejí. Rozočí. Už se tref taky, já mám taky. No co, máš jízeň? Mám. No. Jo. Kdo to je špatná? Jenom tam spíš tam. Ale až tam bude poslední. Toho, to je tam. Hele, to je moc, musím jo, zeně. Je moc. Pojď. Svíčka, to ten mě nejsi vůbec kamoš. Tak pojď, já se ti pustí. Je. Dej jedna. Lokáčku pivo. Děkuji, Ovenko. Nula. D5. Nebla je. Píče, to máš kamu, jestli lodě. E4. On má podorky, jasně. Vedle. F2. A to ví, ne? F2 potopená. A kdyby se trefil na jedničku, tak je potopená hned. Tak jo, teď mu řekl potopená. Tak, a teď D7. Aby nestřílel kolem. Nej to! Ajo! F3 neplní. Ne to! Ne to! Ne to! Teďko ty budeš vypadat si teda. Mohli se tam toho rumule daj méně, ale... Já to nedávám. Pivo! Dobře, ale desítka, to není osmička. Jdu tam vypadat. Naším sestrou. Dá to si teď? Raz, dva, tři, teď. Jsem viděl, že ty nebudeš vyjít, že bych ho kupil. Viděli, že budeš vyjít. Dobře. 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 Dobře.
z krabice. No, on rychle z panikazy. Je to jeho jediná vada. No, musíte ke mně být upřímná. Dobře, přiznávám to. Mám mnoho vat. Tisícky vat, miliony vat. Tady jako typický milovní umění mi nepřijde. Ovšem prokázal nevídaný vkus. Na Mikulí zjipila už vína. A co chcíš? Co to mají na záru za zips? Co to mají na záru za zips, co? Pojďme, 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 pojď